Konečně první den opravy tohohle vozidla, u kterého zrovna, myslím, každý nepozná, co to je za auto. Opravdu jenom ty skalní příznivci Volkswagenu. Jo. Protože Gabriele proti tomu hadr. Přístrhu desku máme. Sedačky zatím ještě ne. A ode dneška jezdíme v Gabrieletu. Nevypadá to zrovna hezky. Zas tak moc. Ale dveře už máme všechny. To jsme ještě ráno neměli. To ještě budeš dít. To jsme ještě neměli. Motor máme taky. Ale ten je dobrý, dál už nemůžem, že máme kabel. Zimníkovi máme taky chuleč. Rozmlácení z druhé strany. Kdyby tady ty sloupky tak hlubě netrčely, vypadalo by to jako ten. Jak se jmenuje taky to pro lidi a s korbičkou? Pickup. Pickup? Jak pickup? No, co asi tam dostane, viď? Ještě můžem kousnout. Ještě můžeš kousnout. Tak už jedem. Takže už dneska máme neděli, to znamená o den později. A už nemáme Gabriele, už máme ani nákladňáru, máme i střechu. Hotovo, vyvařeno, dveře napasovaný, zabroušený. A teď už jenom předek. Jo, ani přístrojovka nám neskořila. No, což je zázrak. Což je zázrak. Záběry tvárů. No, tak ty já bych se teda nechubil. Ale jo, to by ne. To je tak pěkně. Červeno-bílý ďábel. Natáčíme. Takže pořád ještě neděle, půl sedmý večer, končíme a dá se říct, že ho máme připravený na kytování. Teď už jenom nakytovat, přebrouzit, nastříkat, nastrojit, no a jezdit. To ještě bude minimálně týden, ale trvá. No to jo. Doufejme jen, že cena rohlíků v nejbližších měsících se nevyšplhá třeba na 10 korun za kus. No, to by nebylo fakt milý dát za 10 rohlíků stovku. Co říkáte? Vždycky vám mám vyžadu. Má dokonce elitní kola. Ne, teď bude jeden. Ještě nemám prostředí kuklíč. To taky ještě má? Jo, no, to má ještě do zakrytý ten prostředek. To je úplně rovný. Akorát, takhle to taky nevypadá, to se kupí špatně. Tady se bude prasklý, ty jo. Ne, dobrý, nemají za sebou nic. No, takhle. Má to. Dobrý kus. Je výborný. Takže co máme? Máme zase sobotu 3. června, myslím. 3. června. Práce na autě máme hotový. Teda ty hrubý. Jak je vidět na obrazovce, tak i tlakem. A dneska budeme nastrojovat jako děsové. Co se děje? Že odjíždí? Startuje ti tvůj vůz, myslím. No. To je Jana, já myslím. Jana prchá někam. Jana jde překontrolovat volební komisi. No. Jestli ty holomci tam nedávají něco paroubkovi navíc.
Snad ne, ty jo. Takže je to červená LY3D? Jo, přetočí si to z kazety, ať máš taky nějaký. To je moje první auto, který se natáčím, ty báho, a co jsem jistě nabouchal, ty jo. No vidíš to, a možná, že by to vůbec nebylo špatný, no. Si založit archív. No. A teď jsem koukal, zrovna v Penny mají digitální foťák, no. Celá pěkný za 4 táci. S trojnásobným zoomem. Fotit si to. A fotit si to. Fotit si vždycky práci než dělám a práci až ji udělám. Udělat od každého 10 fotek, nebylo by to špatné. To je neděle 4.6., takže vlastně druhá neděle od spuštění do opravy. A toto je konečný výrobek. Skončili jsme, jasná zpráva. Máme hotovo. Nápis Passat ještě nám tam chybí, ale ten teprve bude. A Maxi je špinavý jak prase. Takže náš pašík je právě na odjezdu domů. Konečně bude stát ve svojí garáži po měsíci a půl. Tak dlouho to stále, jo? No asi tak, no. 20. dubna asi. Tak, něco tu, měsíc. Tak já natočím ještě holky, jak se starají o psy. Jak se starají o psy, jako, Max mýdlí. Toho má každopádně srandu, ale to jo, ale. Nevadí. Ale. To je dobrý tohle, ty vzal. Tak já to ukončím. Zaplať pánbu, že už je to ukončení.